dnešnímu zápasu, tam asi bylo pro vás klíčový, že jste nezvládli na ten začátek, tu první třetinu. Přesně tak, jak napadly ty góly, samozřejmě člověk se s tím snaží něco dělat, ale bohužel nevyšlo to. No. V čem celkově jste za Hradcem zaostávali v sérii? Tak samozřejmě produktivita, nějaký šance vlastně už v těch prvních dvou zápasech tam byly. Tam, je hodně podržel Mazi, ale asi celkově si myslím ta zkušenost a takticky to zvládli líp než my. Vy jste vlastně za celou sezonu ani jednou je neporazili, čili to je nějak speciální ten tým, že vám takhle nesedí, protože málo kdy se stane, že mají týmy takhle jasnou bilanci na jednu stranu. A něco na tom asi bude, prohrát všechny zápasy s tím týmem, ale nevím, docela jsme si věřili, mysleli jsme si, že to nebude takhle jednoznačný. Že ty zápasy byly vyrovnaný, akorát jsme vždycky nedávali góly, ale bohužel, jak jsem říkal, něco na tom je, že prohrajete s nima 7 zápasů, takže nevím, jestli jsme měli něco změnit a něco udělat jinak, teď už těžko říct. Teď. Ty jsi vlastně nemohl hrát ten druhý zápas. Co zpětně říkáš tomu, že jsi byl potrestán? No, já nevím, ani asi nic. Trapárna, to řeknu. Asi jediný slovo takový. A co tobě? Sezonu jsi měl výbornou individuálně, i když jsi rozjížděl pomalejš, ale nakonec perfektní. Spoustu rekordů si překonal, takže počítám, že asi máš chuť pokračovat. Jo, teď skončila sezóna, tak já uvidím, ale pokračovat asi budu někde, takže bohužel sezona se hodnotí podle týmu a my jsme vypadli, takže zase tak dobrá nebyla. Říkáš, pokračovat budu někde, to někde znamená, že je možný, že to bude mimo Litvínov, nebo tady se počítá všeobecně s tím, že budeš pokračovat tady? Já nevím, jak my jsme se ještě nebavili úplně, ale uvidíme, tak budu se asi bavit tady v Litvínově, ale já nevím, kdyby nebyl zájem, tak si třeba někde ještě zahraju, ale uvidíme, to vůbec v tom nic nehledejte, nebo to. Teď si chvíli orazíme a uvidíme, co přinesou až další dny. A jaká byla ta sezona teda? Protože zlepšovali jste se, samozřejmě playoff nevyšlo, prohrali jste s Hradcem, ale jinak ta výkonnost šla nahoru, nejen samozřejmě tvojí liney, ale celkově celého manšaftu. Tak asi největší problém byl v tom, že jsme neměli ty výkony hlavně takový stálý, až ke konci vlastně trošku se to ustálo, trošku se to zlepšilo a šli jsme do playoff s tím, že si myslím, že jsme rozjetý a bohužel se musí podívat pravdě do očí, že zas tak rozjetý jsme nebyli, no, takže tam asi na nás dolehlo tady to, říkám, ta neskušenost trošku a ten tým, že je vlastně první rok pohromadě taky a ta sezona byla, jaká byla už od začátku vlastně, tam byly ty karantény, ale samozřejmě to bylo stejný pro všechny, takže těch aspektů je víc asi, ale bohužel z toho konce jsme mohli si myslím vydolovat víc a bohužel se to nepovedlo. Ahoj Viktore, zmínil jsi Trapárnu, no. Myslíš tím Hradec, který vlastně dal podnět na... Jo, přesně tak. Myslíš, že by se to nemělo dělat, že prostě na to má být někdo ze svazu určený, jak si to prohlídne? Já hlavně v playoff na 3 zápasy a abyste dostal zase kiru, kterých je v zápase milion, tak abyste stál zápas, nevím, jako... Mně to přijde ubohý a já bych se k tomu nesnížil. Jenom co přines teda trenér Orsák do Litvínova? Já teď to nechci hodnotit, prostě těch věcí nových, nebo některý nový byly, něco bylo podobný.
ale mladý trenér, určitě perspektivní a jsem rád, že jsem si pod ním zahrál a uvidíme, co bude dál, takže my si to teprve asi probereme v klidu a až teď je to takový čerstvý, člověk vypadne, jak je naštvaný, ale takže my si teprve k tomu sedneme a uvidíme.